K do kampaně samozřejmě patří i návštěva hospod, návštěva klientů, byť musí člověk vědět, dokdy je možné to dělat. Ty slibuješ levnější teplo, levnější městskou, budeš slibovat v hospodě taky levnější pivo? Ne, to bych si netroufl, jednak bych to musel dorovnat ze svého a to určitě nepůjde. Teplo a jízdný, to chce nějakou přípravu a dá se to udělat, když ty firmy budou šetřit. Myslíš, že lidi v hospodě v tuhle tu dobu mají náladu na politiky? No, já si myslím, že moc ne, tak se tam jenom mihnu a zase vypadnu.